I byli batelky. Ten čert radio. Mami, ne, mami, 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 pomoct, mami, ne. Jel jsi hodný? Jo. Já jsem ti říkala, že chodí o čertu. Jsi hodný? Jsi hodný. Chodíš nějakou písničku? Jo. A zaspíváš nám? Mami, zaspíváš. Zaspívej mi nějakou písničku. Pojď do pytle. Půjdeš do pytle. Budeš jim žádný. Slibíš mi, že budeš hodný? Slibuju, já budu hodný. Slibuju. Fakt? Jo. Určitě. Prosím tě, ty běž pryč. Mají jo. Tak dobře. Tak. Ale příště si tě vemu. Já se tě štěrtám. Děkuji. Jo. Tak nezlo. Ne. A jestli budeš zlobit, tak se čert vrátí. Má se vrátit? Ne. Mám mu radši zamknout za ní, že? Jo. Radečku bude hodnej, že? Jo. On má rád akorát Mikuláše, že? Čerty nemá rád, že? Ne. No. Jsou zelený. Jsou škarový. No. Tady zamčeš doma. Zamknu, neboj. No. Zamknu ti.